Krásný den, startuje Express Hradce Králové a já jsem ráda, že se díváte. Meteorologové avizují chladné počasí a teploty hluboko pod bodem mrazu. Když nemůžeme chodit bruslit na stadiony, už brzy by to mohlo jít na přírodním ledu. Spěchat s bruslemi na čerstvě zamrzlý rybník se ale nemusí vyplatit. Když už se za radovánkami na led vydáte, je důležité si všímat tloušťky ledu. Pokud se jedná o nějakou stojatou vodu, třeba nějaký rybník nebo slepé rameno, tak ta tloušťka by tam měla být minimálně 10 až 12 cm. Pokud se rozhodneme jít na proudící vodu, třeba na zamrzlou řeku, tak tam doporučujeme určitě, aby ta tloušťka byla ještě větší, minimálně těch 15 cm. V loňském roce podmínky počasí k cestě na přírodní led tolik nepřály. Obvykle se ale hasiči potýkají naštěstí jen s jednotkami případů proboření bruslařů. Vždy jde ovšem o život. Několik zásahů evidujeme i na vodní nádrži Rozkoš, kde je to samozřejmě potom nebezpečné i z hlediska, pokud se někdo dostane až do větší vzdálenosti té vodní nádrže, tak potom i ta záchrana pro nás je o něco těžší a můžeme třeba využít i letecké záchranné služby, takže ta záchrana potom probíhá i pomocí vrtulníku. Pokud led začne praskat, je nejlepším řešením se na něj položit celou vahou a rozložit na větší plochu. Pokud je ta situace pro nás, jako pro toho zachránce, bezpečná, můžeme zkusit záchranu té osoby i sami. Nejprve je však nutné zavolat záchranáře na lince 112 nebo 155. Patrik Jandejsek, televize V1. V České republice se rozjelo očkování proti COVID-19. Podle primátora Hradce Králové by do té první vlny měli být zařazeni také lékárníci. Napsal proto otevřený dopis premiérovi a ministrovi zdravotnictví. Jsem je žádal, aby z lékárníky bylo takto nakládáno. Mezi lékárníky je o očkování obrovský zájem. Vím třeba o tom, že předseda okresního sdružení lékárníků Strutnova oslovil přímým dopisem krajského radního pro zdravotnictví už někdy v prosinci a jak jsem se dneska dozvěděl, odpověď ještě nedostal. Vím o tom, že například lékárníci ve Dvoře Králové nad Labem zatím nebyli ani vyzváni k tomu, že by se mohli dostavit do očkování, natož aby očkováni byli. Beru to tak, že jsem měl pravdu. Prostě z lékárníky se nepočítá a zcela to nechápu, vůbec to nechápu, jak je to možné, že jedna profesní skupina ve zdravotnictví byla v podstatě hozena přes palubu. S příchodem první vlny koronaviru se zdálo, že se poptávka po nemovitostech značně zmenší. Po pár týdnech se ale vše vrátilo zpátky do normálu. Svůj podíl na to mělo nejen zrušení daně z nabytí nemovitosti, ale i výhodné nabídky hypotečních úvěrů. Z dlouhodobého hlediska ten trend cen nemovitostí je určitě rostoucí. Co se týče krátkodobého hlediska, tak většina odborníků se domnívá, že by ty ceny měly stagnovat, případně mírně růst. V Hradci Králové se na trhu nejméně ohřeje byt o velikosti 60 metrů čtverečních, u kterého cena za rok 2020 vzrostla o 20%. Do budoucna se z dlouhodobého hlediska očekává, že se cena takových bytů bude nadále zvyšovat. Výrazný pokles by nastal pouze, pokud by se zdražily úrokové sazby, stoupla by nezaměstnanost a nebo by na trh přibylo více nových bytů. Prodej a nákup nemovitostí se ale výrazně nezměnil. Lidé se nebojí prodávat nebo nakupovat, samozřejmě dbají více na hygienické opatření. Bohužel ovšem někteří lidé jsou k prodeji donuceni z existenčních důvodů. Na trhu je vidět více nabídek komerčních nemovitostí, jako jsou penziony, hotely, případně restaurační zařízení, kde samozřejmě se projevil pokles ceny. Koronavirus ovlivnil i ceny nájemních bytů. V Hradci Králové vzrostly skoro o 8%. Nynější situace ale přinesla i pozitivní zprávy. Makléři se zaměřili na kvalitnější prezentaci nemovitostí. Do obliby se dostaly i video prohlídky bytů, kde si zájemci mohou lépe nemovitost prohlédnout už z pohodlí domova a rozhodnout se, jestli si domluví osobní prohlídku. Tereza Karanská, televize V1. A to už byla tečka za naším magazínem a já se na vás těším opět za týden. Na viděnou.